Milí diváci, s radostí vítám našeho oblíbeného astrologa Richarda Stříbrného. Ahoj, Ríšo. Ahoj, Alžběto, rád jsem dorazil. No, já jsem taky ráda dorazila a už jsem se těšila na naše konstelace, na ty nejvýznamnější konstelace na měsíc červenec. Ano, a tentokrát opravdu po delší době jsem taková astrologická rosnička či rosa, který hlásá to astrologické klima, takže tentokrát, vážení diváci, tobě, milá Alžběto, musím říci, že nás i tady v naší české kotlině čekají z astrologického hlediska lepší časy. No, to jsme moc rádi, protože ten červen byl takový byl trochu tyší. Náročnější ještě. A ani ten červenec nezačne ještě za ideálních konstelací, ale musím říci, že pak dál u nás v české kotlině, dejme tomu mezi 4. červencem a 26. červencem, je to relativně pohodové období. A kdybych těm, kteří stojí před rozhodnutím, kdy vyrazit na dovolenou, poč v českých hluzích a hájích měl radit, tak bych doporučil, pokud můžete, odložte hned vyrážení 1. července nebo 30. června, protože ten začátek je dost dramatický. Mars se pohybuje lvem v opozici na Saturna ve Vodnáři a v kvadrátu na Urana v Bíku, takže mezi 30. červnem a 4. červencem je velmi vysoká pravděpodobnost četných karambolů na cestách i v mezilidských vztazích. Bude to vřít živly opravdu teroristické, válečné, ale i přírodní mohou řádit. To není příjemná konstelace. Astrologické klima je takové, že by mohly padat astrální trakaře v tomto čase. Takže začátek, ale konec dobrý, všechno dobré. Ano. Takže začátek, žádná sláva. A z hlediska mundálního, ti, kteří míří do ciziny, tak vězte, že budou pravděpodobně cesty zacpané, bude panovat nervozita, takže je lepší to odložit. A z mundálního hlediska do ciziny cesty by mohly být lepší mezi 9. a 30. červencem, 31. červencem. Tam ty mundální konstelace jsou relativně pohodové a můj odhad je, že svět bude dostávat pozitivní impulzy. Letecká přeprava zase nabere dech, Jupiter se vrací 28. července z krátkého vstupu do ryb zpět do Vodnáře. A Vodnář ten souvisí s letectvím a kosmonautikou, takže pravděpodobně lidi začnou zase víc létat, víc cestovat do dalších krajů, ta kolektivní imunita už podle mého odhadu bude posílená a v mnohých krajích už možná dosažená, takže to klima bude lepší pro nákupy, svatby, cesty, jo, radovánky. A bude zdůrazněno znamení raka. Rak ten souvisí s cestováním k vodě, po vodě, turistika vysokohorská. Čili to všechno přeji návštěvám historicky a archeologicky zajímavých lokalit, čili hrady, zámky, archeologické památky. To všechno už by mělo dostávat pozitivní impulzy. Měl by se ta patová situace hodně odblokovávat. Ale nezapomeňte ještě opravdu na tom začátku se trochu sklidnit, protože když je Mars a Saturn v opozici, tak to svědčí o velkém napětí. A toho 3. 4. července 2021 bude ještě navíc napětí vůči Luně a Uranu v Bíku. Takže opravdu nedivil bych se, kdyby v tom prvním týdnu července padlo nějaké letadlo, vykolil nějaký mezinárodní rychlík, ale mohli by řádit i teroristé. To je nebezpečná konstelace, kdy opravdu lidé, kterým nebude ležet na blaho, na srdci blaho lidu a budou naopak chtít rozmíchávat nějaké konflikty, tak se pokusí ze všech sil ještě ty mírové tendence zlikvidovat. Ale pak už jim dojde dech a podle mého soudu lidé se
budou chovat moudřeji v té mezi 9. a 31. červencem opravdu panují už výrazně harmoničtější konstelace. Je tu třeba zvodný čas i pro investice do věcí trvalejší hodnoty, to je 12. 13. červenec. Venuše bude postupovat ekliptikou, sladí svůj krok se svým odvěkým souputníkem a parťákem Marsem ve žhavém lvu. Čili tady už opravdu může přijít teplo do mezilidských vztahů, teplo do přírody. Ale celkově stejně to léto podle toho vstupu slunce do znamení raka, podle horoskopu letního slunovratu, nebude až tak horké. Ale tady bych řekl v té druhé dekádě července i pravděpodobně na našem území by mělo panovat příjemné klima. Takže ten, kdo bude chtít chodit po českých luzích a hájích, neudělá podle astrologického úsudku chybu, když vyrazí v druhé dekádě července. A dobré by bylo se navrátit z té dovolené před opozicí Marse a Urana republiky 19. a 20. července. Na našem území zase hrozí karamboly v mezilidských vztazích i na cestách. Do potíží se může dostat letecká a železniční doprava a může dojít ke kolapsům rozvodných i počítačových sítí. Nějaká prudká letní bouře by se mohla přehnat nad naším územím. Toho 19. 20. července, kdy Mars se ocitne na 23. stupni lva v opozici na Urana republiky, který je na 23. stupni vodnáře. Technika v různých závodech se může vymykat spod kontroly své obsluhy, to je náročnější. Ale pak zase se situace sklidní a do konce července by měla panovat relativně letní pohoda. Jo, takové ty nejhorší časy, to sevření saturnské a neptunské zmatky, ty by měly se rozpouštět. Takže konec července už bude zase pohodový? Ten už bude zase pohodový a opravdu to vypadá, že dlouhou dobu bude Venuše honit na ekliptice Marse. Taková opravdu vřelá astrologická situace přichází 11., 12. a 13. července, kdy bude ještě kromě Venuše s Marsem ve lvu ještě Luna. Takže to by mělo být období, kdy nuda nebude na pořadu dne. Lidé se budou bavit, pařit, cestovat, kupovat i za věci luxusní utrácet. Nebude šetrnost a sebevláda nebude na pořadu dne. Čili to už vypadá na uvolněné mravy, uvolněný režim. To se dobře poslouchá. No, proti obzvlášť, že to o prázdninách v létě. Samozřejmě, no, ale všeho s mírou, přátelé. Nezapomeňte, že každý extrém je nebezpečný. Když to teď příliš roztočíte, zapomenete na slušné vychování, narušíte své partnerské vztahy, rodinné úspory, roztočíte za věci luxusní a zbytné, nebudete myslet na zadní kolečka, pak může přijít problém. To v tom červnu, kdy byl Saturn kvadrát Uran, tak ty kryptoměny a ten boj kryptoměny, fiatměny, veliký, a podle mého odhadu v tom červnu, možná i od začátku července, vstoupí nějaký zákon v platnost, který bude regulovat a někde i zakazovat obchody s kryptoměnama. Protože speciálně do toho 1. července tam bude opravdu ostré napětí mezi lvem, štírem, vodnářem, to bude hodně náročná situace. Takže právě ten boj ekonomický bude vrcholit. Banky a státy se budou bránit tomu, aby lidé si žili příliš svobodně a za pomocí kryptoměn někde v podzemí obchodovali a dělali si, co chtěli, bez kontroly. Čili ten pokus o toto zregulovat nebo zakázat, ten bude gradovat červnu a
nějaké zákazy mohou vstoupit v platnost hned na začátku července. A co se týče covidových problémů, vidíš to, že v létě bude takový větší pohoda, rozvolnění? Že... Mělo by to být opravdu v tom červenci výrazně lepší, než ještě v červnu, kdy je Merkur retrográdní, se pohybující v blížencích v kvadratuře s Neptunem, pánem virů, a Slunce bude v kvadratu s Neptunem. Čili tady ještě stoupne riziko nákazy někdy v tom prvním týdnu červencovém, kdy Merkur byl prvé retrográdní, zastavil se na 16. stupni blíženců a v tom prvním týdnu červencovém bude nabírat rychlost a dostane se do kvadrátu na Neptuna v rybách, takže ještě ten první týden července to strašení může přijít a leckde nějaké zprávy, že se ještě mnoho lidí nakazilo, ale pak už na delší dobu by měl být klid. A ti škarohlídi a zastánci tvrdých restrikcí dostanou těžké rány, ta čísla infekcí budou mnohem lepší podle mého odhadu. Výborně. A hlavně lidi to v letě tolik nebudou řešit. Nebudou to řešit, ale i obecně na severní polokouli bude léto a to horko tomu previtovi covidovi tolik nesvědčí. To máš pravdu. Takže celkově to hraje do noty, aby lidstvo se trochu uvolnilo. Což se bude dít? A jak jsi říkal, ideální léto, nemoc horké, nemoc suché. Je to tak. Je to tak, ta horkost, která tu byla v těch předchozích letech, díky seskupení těch pomalých planet i rychlých v těch významných horoskopech, v hodních znameních, ta tu teď není. Ale samozřejmě, jak jsem říkal, v té druhé dekádě červencové, mezi tím 11. 13. bude ten levý nádech veliký, takže taky lokálně může přijít horko a to pak bude vystřídáno bouřemi okolo toho 20. července. Ale to je normální, to k letu patří. Že jo. Takže jsem rád, že jsem mohl na ten červenec přinést dobré zprávy. A věřím, že i v srpnu to bude pokračovat. My také, protože kdo by si nepřál mít klidnou dovolenou a prostě na chvilku vydechnout aspoň přes to léto. Viď? Je to tak. Přijdou opravdu vhodné časy pro seznamovací cesty a večírky pro zábavu. To konečně lidstvo nabere dech a to ještě bude umocněno přechodem Slunce do královského znamení Lva, ke kterému dojde 22. července. Čili pak přichází čas Lvů, kdy bude Slunce, Venuše, Mars ve Lvu, takže to je čas opravdu, kdy přátelé, neseďte doma, vyražte, pobavte se. Výborně. Ríšo, bereme tě za slovo. Budu se taky sám snažit trochu uvolnit, už mě to taky začíná dusit. My tě moc děkujeme a těšíme se na odpočinek a opravdu na chvilku úplně vypnout z toho každodenního stresu. Ríšo, moc děkujeme a těšíme se na příště a věříme, že celé léto bude mnohem pohodovější, než byl zbytek roku. Díky za pozvání a věřím, že tomu tak bude. Příště zase dorazím snad s dobrými zprávami. Určitě. Měj se hezky.